Posloucháte IKEM podcast. Je sport dvousečnou zbraní diabetika? Na jedné straně pomáhá při udržení zdravé hladiny cukru v krvi, na straně druhé ale může vést k nebezpečným hypoglykémím. Jak těmto život ohrožujícím stavům předcházet a jak s tím mohou pomoci moderní technologie? I na to se v dnešním IKEM podcastu budu ptát vedoucího ambulance kliniky diabetologie pana doktora Roberta Béma. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme si na úvod vysvětlit, co se děje s glikémií diabetika, když sportuje. Tak obecně při sportu se spotřebovává cukr, který máme v těle. Takže když bych to měl říct úplně jednoduše, tak hladina cukru se snižuje, ale ono to je trošičku složitější. Takže máme určité formy fyzické aktivity, které nám ten cukr aktuální zvyšují například pokud je to anaerobní nějaké zátěžové cvičení, nebo pokud třeba budu sprintovat, tady by se dalo použít takové to slavné zátopkovo, když nemůžeš tak přidej, tak to mi třeba u našich pacientů, kteří třeba mají nějaký vytrvalostní sport, to znamená nějaký běh, kolo a tak dále, tak při těchto těch sportech ta hladina cukru spíše klesá a pokud již jim to klesne do nějaké jako nepříjemné hodnoty, tak jim právě říkáme to zátopkovský, když nemůžeš, tak přidej, protože se ví, že když ten člověk zařadí 10 sekund třeba sprintu, tak ten cukr zase se může zvýšit, protože to tělo se tak nabudí, že se, se ten cukr může zvýšit. Ale pokud bych měl odpovědět na tu otázku, tak v podstatě ten cukr se v tom těle při sportu spotřebovává a to, o čem jsem teďka mluvil, tak to jsou taky ty krátkodobé účinky toho, toho sportu, ale pak jsou tam důležité i ty dlouhodobé účinky a je potřeba s tím počítat i u našich pacientů s cukrovkou, Protože to, že si půjdu zaběhat třeba já nevím, na půl hodinky, tak to neznamená, že během té půl hodinky mě ten cukr bude třeba klesat, ale samozřejmě ta fyzická aktivita má nějaký doběh. Takže já to vždycky těm pacientům říkám, to je úplně stejný, jako když budete mít nějakou větší zátěž, a na druhý den vás bolí svaly, tak stejně tak ta fyzická aktivita vede k tomu, že ten efekt na tu hladinu cukru je i taky dlouhodobý. Stejně jak mě na druhý den mohou bolet svaly, tak když byl mít nějakou větší zátěž, tak i na druhý den mi to může ovlivnit ten cukr. Takže my tam potom máme i ten účinek dlouhodobější, takže pokud ten pacient pravidelně sportuje a třeba i při větší intenzitě, tak ten účinek na ten cukr může být prostě dlouhodobý a pokud ten člověk s tím umí dobře pracovat, tak může právě využít tady tenhle ten efekt toho sportu ve svůj prospěch. Takže jak jste to na začátku nazvala, že to je dvousečná zbraň, tak sice je to zbraň, ale i právě v léčbě cukrovky. A vy jste říkal, že třeba někdo má zátěžovější sport. V jaké míře je tady pro diabetika přínosem? A kdy už se to přehoupne do toho, že může uškodit? Tak já si myslím, že když bych to řekl úplně obecně, ten sport my potřebujeme. Ten, I naši pacienti s cukrovkou ho potřebují a je to velice důležitá věc. A Vždycky ten sport se dá nadávkovat tak, aby byl ku prospěchu věci a neškodil. Takže i třeba u lidí, kteří mají nějaký handicap, třeba mají cukrovku, mají pozdní komplikace cukrovky, postižení očí, nohou a tak dále, tak i pro ně se dá vymyslet nějaká fyzická aktivita, která jim bude ku prospěchu. A, e ta, ta, ta škoda většinou pramení z nějaké neznalosti nebo prostě z neúplně dobrého managementu, ale té, já bych to přirovnal úplně stejný, jako když půjdete do cukrárny a dáte si dort a nepíchnete si na to dobrou dávku inzulínu, tak taky vám to uškodí. Ale pokud s tím umíte pracovat a nadávkujete si správně ten inzulín na ten dort, tak i ten dort nemusí být tak škodlivý a stejně tak je to s tou fyzickou aktivitou, akorát, že u té fyzické aktivity ty benefity jsou prostě ohromné. Existují nějaká obecnější doporučení, jaký sport je vhodný? A jsou třeba nějaké odlišnosti mezi prvním a druhým typem diabetu? Každý sport je vhodný. Jo, prostě uh, já vždycky říkám, že se to musí uh, našít individuálně na toho daného člověka. To znamená, že pokud jsem mladý, je mi 20-30 let, tak uh, samozřejmě uh, budu tihnout spíše k nějakým těm modernějším sportům, jako je squash, já nevím, tenis a, a tak dále. Uh, pokud už jsem starší, je mi přes 65, tak spíš budu tihnout nějakým procházkám, třeba jízdě na kole a tak dále. Takže... My obecně se snažíme vždycky s pacientem probrat ty jeho možnosti a schopnosti a podle toho mu případně doporučit tu fyzickou aktivitu podle jeho zdravotního stavu. Ale kdybych to měl říct úplně obecně, tak spíše doporučujeme ty sporty, které jsou vytrvalostní, to znamená chůze, běh, kolo, Plavání. to jsou sporty, které jsou úplně ideální, ale samozřejmě nebráníme lidem, když si vyberou nějaký jiný sport, který jim vyhovuje, baví a někdo rád hraje fotbal, florbal, volejbal a tak dále, ale tam spíš už se potom s těma pacientama bavíme individuálně, takže třeba pokud ten pacient má s komplikací cukrovky třeba retinopaty, to znamená poškození očí, kde by mu třeba hrozilo krvácení do oka při nějakých doskokách, tak třeba takovému pacientovi nedopročíme volejbal a upozorníme ho na to, že by to mohl být problém, ale samozřejmě, když není pro něj vhodný volejbal, tak ten člověk klidně může prostě chodit na procházky, může jezdit na kole, může plavat a může dělat spoustu dalších věcí, takže určitě bych to nelimitoval. Spíš je potřeba hledat cesty, jak tu fyzickou aktivitu dělat, než hledat ty překážky, což bohužel v životě většinou u těch našich pacientů je v obráceně, protože i u všech z nás, že o každé hledá, proč zrovna dneska nemůžu jít plavat, protože bazén otvírá až 10, nemůžu jít běhat, protože dneska je tam ledovka, hledáme, ale spíš by člověk měl hledat ty možnosti, co třeba mu dělá dobře a najít si ten sport, který mu třeba vyhovuje a spíš hledat ty možnosti, kam ten sport zařadit. Uh -huh. A je nějaký jakýkoliv sport, který byste diabetikům radši vůbec nedoporučil? Třeba nějaký vytrvalostní běh nebo extrémní sporty a podobně? Ta si myslím, že nejsou limity. Jo. Všechno je to o tom, jak ten člověk je e, trénovaný, zvyklý a tak dále. E, já třeba ještě před pár lety, kdyby mě někdo řekl, že uběhnu závod, který má 105 km, tak bych řekl, že je blázen. Ale e, když jsem e, se rozhodl, že budu nějakým způsobem běhat, a takhle podobně to doporučujeme i našim pacientům, tak jsem e, začal chodit, že jo, tak jsem vystoupal na Kačerově, došel jsem do Ikemu pěšky přes les, postupně jsem to prodlužoval, pak už mě nebavilo jít pomalu, tak jsem pomaličku zrychloval, pak jsem začal běhat, nejdřív jsem mu běhl 5 km, 10 km, no a pak jsem uběhl i těch 105 a Čili nechci říct, že nějaký sport je extrémní nebo že prostě tomu člověku může ublížit. Záleží na tom, jak tomu ten člověk dospěje. Pokud ten člověk běhá a sportuje pravidelně, postupně navyšuje ty dávky a je trénovaný, tak není problém s cukrovkou běhnout maraton. Ale není to tak, že se prostě rozhodnu, že za týden poběžím a bude to fungovat. Musím na tom prostě pracovat. Hmm. Pojďme asi k tomu největšímu strašákovi, alespoň z mého pohledu, hypoglykémie. Jak jim předcházet při sportu? Tak my v poslední době máme spoustu technologických možností, jak se ty pacienti mohou sledovat. Jednou z těch možností jsou glukozové senzory, které v podstatě kontinuálně tomu pacientovi ukazují, jakou má hodnotu cukru a toho pacienta. Může, to může zavčasu upozornit na to, že mu hrozí nějaké riziko třeba z ty hypoglykémie. Takže důležité je, aby ten pacient věděl, že to riziko hypoglykémie vzniknout může, takže vždycky, když dělá nějakou fyzickou aktivitu, tak by u sebe měl mít takzvanou pojistku proti hypoglykémii, takže to znamená mít sebe nějaký pitíčko nebo hroznový cukr nebo něco takového. A samozřejmě, jak máme ty moderní technologie, tak pokud ten cukr začne klesat, tak ten senzor toho člověka upozorní, hele, už to není prostě dobrý, je tam ten, blíží se ta nízká hladina cukru, něco s tím dělej, takže ten člověk samozřejmě si může tady tu pojistku vzít. Ale to, co si myslím, že ještě mnohem důležitější, je to, že ten člověk, který sportuje, tak musí poznat to svoje tělo, co s ním, jaká aktivita dělá. A už za včasu prostě se té hypoglykemii vyhnout. To znamená, že pokud ten člověk ví, že půjde třeba běhat nebo pojede na kole, tak si musí upravit dávky inzulínu, pokud je léčený inzulínem. Tady bych to ještě trošku rozdělal na pacienty, kteří mají třeba jenom prášky, perorální antidiabetika, tak tam většinou se žádná úprava dělat nemusí. A u těch pacientů, kteří mají inzulín, tak musíme už před tou zátěží. Ten inzulín nějakým způsobem zredukovat, aby prostě jsme snížili riziko ty hypoglykemie. Protože já vždycky říkám lidem podívejme se, jak to funguje u zdravého člověka a přenesme si to do té cukrovky, protože v podstatě rozdíl mezi pacientem, který je, který je závislý na inzulínu a člověkem, který cukrovku nemá, jedině v tom, že ten zdravý člověk má slinivku, která mu to řídí, když to ten pacient si to musí ten inzulín prostě řídit sám a měl by to dělat podobně, jako se to dělá v tom zdravém těle. A pokud zdravý člověk začne sportovat, tak se v tom těle okamžitě vypne produkce inzulínu, takže ten inzulín se zastaví, když to u toho pacienta s cukrovkou to tak jednoduché není, protože ať už má inzulinovou pumpu nebo se píchá perem, tak nějaký ten inzulín má v sobě a ten už nelze vzít zpátky, takže už ten člověk musí na to myslet dopředu. Takže pokud ví, že ten člověk půjde dejme tomu za dvě hodiny běhat nebo pojede na kole, tak už by si měl zredukovat dávku toho inzulínu. Před tou fyzickou aktivitou si doplnit třeba nějaké sacharidy, těsně před tou fyzickou aktivitou, a potom doplňovat ty sacharidy v průběhu té fyzické aktivity a záleží na tom, jak ta fyzická aktivita dlouho trvá. Takže potom my tomu říkáme, že musí dělat takzvaný drizzle, to znamená, to je slovo z angličtiny, které znamená takový ten drobný deštíček, jo. To znamená, že není to ani déšť, ani takýto mžení, takže takhle by ten člověk měl doplňovat i sacharidy, ne jako v půlce se zastavit a vypít flašku sladké limonády, ale v průběhu té fyzické aktivity je pomaličku cucat nějaké sladké pití nebo si dávat nějaké gelíky nebo nějaké tyhle ty věci, aby postupně, jak to tělo spotřebovává ten cukr, tak postupně ten cukr se tomu dodával. No a to, co je důležitý. ještě pak musíme pacientům vysvětlit, že jak jsem to říkal tady před chvíličkou s těma svalama, že nás mohou bolet i na druhý den, tak i ty glikémie mohou být ovlivněny tou fyzickou aktivitou i na druhý den, takže je potřeba potom zredukovat i tu dávku inzulínu v tom dalším období. A to, co je úplně úžasný v poslední době, tak máme chytré inzulinové pumpy, které nám v tomto ohledu pomáhají úplně skvěle, protože to jsou pumpy, které dokážou při hrozící hypoglykémii se zastavit a když ten pacient to má vysoký, tak dokážou ten inzulín přidat a většina těch systémů, které jsou tady dostupné, tak mají takzvaný dočasný cíl nebo sportovní režim, my tomu říkáme, takže ten pacient, dejme tomu hodinu a půl, dvě hodiny před tou fyzickou aktivitou, ty pumpy řekne, hele, půjdu cvičit, ta pumpa změní nastavení cíle cukru, které u toho člověka chceme dosáhnout a v podstatě takhle výrazně můžeme snížit výskyt hypoglykémii během té fyzické aktivity. Takže ty moderní technologie nám takhle velmi pomáhají. Tak to je skvělá zpráva. Mě by ještě zajímalo, vy jste říkal, že může pokračovat ten dopad toho, té sportovní aktivity třeba i do toho dalšího dne. Jak je to třeba přes noc, když diabetik aktivně sportuje, má třeba několik zápasů, jeden den, a pak jak, jak si má pohlídat vlastně tu noc, kdy třeba je 8 hodin bez kontroly, spí zkrátka? Jak si to hlídat přes noc? Tak ty naši pacienti mají senzory ty, kteří jsou léčení inzulínem s diabetem prvního typu, tak tam je indikace k tomu, aby ten pacient určitě senzor měl, takže ti ho mají. A u pacientů s diabetem druhého typu, tak tam si ten senzor lze zakoupit, ale dobrá zpráva je, že od letošního roku snad už to prošlo všema schvalovacíma a snad už pojišťovny to budou hradit i pro pacienty s diabetem druhého typu, kteří jsou léčení inzulínem. Takže pokud ten člověk je na senzoru, tak to funguje tak, že ten senzor měří Průběžně, každých pět minut, glukózu v podkoží, a pokud se přiblíží právě nízká hladina cukru, tak to tomu pacientovi dá vědět, ať už je to alarmem z mobilního telefonu nebo přímo uh, z nějakého zařízení, kam ten senzor prostě ty data posílá. A ten pacient, když je to v noci, tak ho to probudí, může se najíst. Ale, jak jsem říkal, důležitý je, tohle je už jako řešení následků, ale. Pokud chceme té hypoglykemii v noci úplně předejít, tak v podstatě se to liší u toho pro pacienty, kteří jsou léčení inzulinovými pery a těch, kteří jsou na pumpách. Ti, kteří jsou na perech, tak tam redukujeme dávku toho bazálního inzulínu, takže tam prostě snižujeme tu dávku. A pokud je to pacient, který je léčený inzulinovou pumpou, tak my v posledních letech už dáváme jenom ty chytré pumpy, takže tam ta pumpa se automaticky sama vypne. To znamená, že ona dostane informaci ze senzoru, glykémie jde dolů, takže ta pumpa to zjistí, zastaví se a dá se to vybalancovat i bez toho, aniž by třeba ten člověk vůbec probudila, probudí se ráno s krásnou glykémií. Zajímalo by mě, jestli diabetici můžou provozovat i ten vrcholový sport, pravidelný, vrcholový, jezdit na zápasy, účastnit se třeba Olympiát. Můžou, máme takovéhle sportovce i v České republice, máme i úspěšné sportovce, takže uh, určitě uh, cukrovka není překážkou. Uh, dokonce se ví, že pokud. Uh, ten člověk s cukrovkou má dobrou kompenzaci, tak v podstatě má úplně stejnou výkonnost jako zdravý člověk. Takže jediný, co je nějakou, nějakým problémem, překážkou, je to, že ten vrcholový sportovec se musí o sebe ještě víc starat, než ten sportovec, který tu cukrovku nemá. To znamená, že musí zvládnout i ten management aplikace inzulínu, Management příjmu sacharidů a tak dále. Je to složitější, ale jde to, určitě to jde. Mm -hmm. A je doporučeno třeba před tím, než člověk začne vrcholověji sportovat, podstoupit nějaké zátěžové vyšetření? Existuje něco speciálně pro diabetiky? Máme doporučení, jinak na webových stránkách České diabetologické společnosti jsou doporučení pro fyzickou aktivitu u pacientů s diabetem, kdyby se o to někdo více zajímal. A v podstatě, pokud člověk dělá pravidelně sport, který je střední nebo vyšší intenzity, tak by určitě si měl ze svým diabetem domluvit zátěžové vyšetření, zejména zaměřený na srdce a tak, aby potom nedošlo třeba k nějakým problémům, protože je to zbytečný, dá se tomu vyhnout. Mm -hmm. Všim, mě teď zpětně napadlo k těm hypoglykémím. On ten diabetek samozřejmě často nežije sám, žije v domácnosti buď s partnerem nebo s rodinou. Jak rodina nebo někdo, kdokoliv blízký v té domácnosti má reagovat na tu hypoglykémii, kdy už diabetek si není schopný pomoci sám? Tak tam v podstatě je to úplně jednoduché. Ještě se vrátím k těm technologiím a senzorům. My teďka, jak vy říkáte, že někdo tam musí být okolo, ale ty senzory dokážou i tu věc, že my můžeme ty data přenášet na dálku, takže máme řadu lidí, kteří sledují své partnery nebo příbuzné na dálku, takže to můžete vidět i včetně těch alarmů a tak dále, takže pak můžu tomu člověku třeba zavolat nebo někoho z okolí upozornit. A řeší se to jednoduchým způsobem, že musíme do toho člověka, pokud je schopen přijít, Mát, uh, ústy, tak uh, doplnit ty sacharidy. A pokud už to nejde, tak naše pacienty vybavujeme takzvaným glukagenem, což je injekce, která pomůže zvýšit hladinu cukru v těle, ale ten člověk se pak musí stejně dojíst tak, aby ty sachary nějakým způsobem doplnil. Ale musím říct, že moje zkušenost v poslední době je taková, že čím jsou lepší ty technologie, to znamená používání senzorů a pump, tak nám rapidně ubylo tady těch komplikací s hypoglykémiemi po fyzické aktivitě. Mluvíte hezky takhle o těch nových technologiích, je ale něco, co byste si ještě do budoucna přál, aby se zlepšilo, co vám třeba ještě chybí? No, to, co mě chybí, je takové to komplexní propojení těch věcí, protože my tady máme chytré pumpy, máme tady senzory, ale pak tady máme hodinky, které nám měří kroky, měří nám prostě intenzitu zátěže a tak dále a dokonce nám to měří spánek, kvalitu spánku a celou řadu dalších parametrů, které se týkají třeba i fyzické aktivity, ale zatím to není nějakým způsobem propojený, takže mě by se úplně strašně líbilo, kdyby ty naše pumpy právě komunikovaly třeba s těma chytrýma hodinkama, takže pokud by třeba ty hodinky zaznamenaly, že ten člověk najednou během třeba posledních, já nevím, 15 minut zvýšil svoji fyzickou aktivitu, to znamená, že tam bude hodně kroků nebo hodně spálených kalorií, tak by automaticky třeba se Uh, změnilo nastavení a dávkování té, uh, toho inzulínu, tou pumpou a tak dále. Takže tohle si myslím, že to je ten směr, kam to bude směřovat, aby v podstatě se co nejvíc zabránilo nějakým těm větším výkyvům cukru během fyzické aktivity. Ty chytré hodinky jsou určitě zajímavou částí. Uh... Myslíte si, že bude třeba do budoucna možné, aby jsme kontrolovali e, glikémii diabetika bez jakéhokoliv třeba spichu bez senzoru, jenom těmi hodinkami třeba? No, zkouší se to. Zatím ty úspěchy moc velké s tím nejsou. Byly nějaké pokusy třeba už před 15 lety, ale zatím takové to neinvazivní měření glikémie zatím moc úspěšné není. Možná bychom to tady mohli ukončit tak... Když se nějaký diabetik nebo diabetička stále bojí zapojit spod do své běžné rutiny, co byste mu doporučili, jak začít? Tak začít pozvolná, jak už jsem to tady zmiňoval v průběhu toho rozhovoru. To znamená začít s tím, co mě baví, třeba jestli mám rád procházky nebo mám rád mám pejska doma, tak ty procházky nějakým způsobem prodlužovat, pak zkusit třeba někde popoběhnout, jít si třeba zaplavat, nemusím hnedka na poprvé uplavat prostě kilometr, ale stačí dva, tři bazény, odpočinout si a tak dále a postupně tu zátěž zvyšovat. A to, co bych ještě řekl tady na závěr, tak ta fyzická aktivita, Uh, není jenom ten sport, o kterém jsme tady celou dobu mluvili, ale je to jakákoliv fyzická aktivita, takže uh, pokud uh, někdo třeba jde dříví nebo uh, uklízí někde v domácnosti nebo má nějakou fyzicky náročnou práci, tak je to úplně stejný jako ten sport, čili uh, prostě najít si nějakou činnost, která je příjemná, která mě baví, při které prostě dochází ke spalování těch cukrů a protože ten účinek té fyzické aktivity není jenom ten aktuální a strach z té je, ale ten účinek je dlouhodobý. Jo, to znamená, že tím, že pravidelně sportu si snižují své kardiovaskulární riziko, to znamená snižují si riziko, že dostanou infarkt, že dostanou mozkovou příhodu a takovou úplnou perličkou na závěr, tak asi dva nebo tři roky zpátky jsem byl na jedné konferenci a tam byla velice zajímavá studie a ta ukázala to, že ty lidi, kteří pravidelně sportují, tak se jim lépe pokrvuje mozek a tím, jak je ten mozek lépe prokrvený, tak těm lidem to lépe myslí, takže když to v rámci té studie testovali, tak ty lidi, kteří pravidelně sportovali, tak dosahovali lepších výsledků v testech, než ty, kteří nesportovali. Takže já teďka říkám, že chytří lidé sportují, aby byli ještě chytřejší. Já vám moc děkuji za toto zakončení a za to, že jste přijal naše pozvání. Naschledanou. Nashledanou a děkuji za pozvání. IKEM Podcast